pokud jste až doteď nesnášeli pražské taxikáře, odteď můžou i za to, že vy nemůžete na koncert Dalibora Jandy. Pár chanti! Nicméně díky nim jsme se dnes od rána mohli na sociálních sítích vesele hádat o tom, zda je Babiš vypočítavý grázel, nebo naopak dělá správnou věc. Což je sice otravné, ale pořád lepší je v těchto dnech plivat po sobě na Facebooku, než plivat po sobě v reálu. Nicméně, cože tedy máme dělat? My chceme, aby lidi chodili do práce. To je základ. Jasně, chodit do práce a nikde netrajdat. Za chvíli bude podání daňového přiznání, tak koukejte makať. Každopádně, takže už víme, kdo za všechno může, taxikáři, ale proč se to dělá? Na to přišel Jan Hrušínský, majitel divadla na jezerce. Likvidace divadla na jezerce, likvidace tisíce malých fungujících firem, likvidace všeho nepohodlného. Dnes premiér Bureš a kluk, který zastává funkci ministra zdravotnictví, ohlásili kvůli 38 nemocným lidem s příznaky lehké chřipky zákaz divadelních představení. I v tak malých divadlech, jako je divadlo na jezerce, kam jsme zakoupili, kde používáme dezinfekci a tak dále, a tak dále, a tak dále. Udavači, komunistický udavači, šíření smrtelného viru STB karantény všechny Bureše, Zemany, Klauze, Falmry a všechny prodejné marky prchaly, schopné udělat pro prachy a pocit moci cokoliv. Ano, je to celé spiknutí. Marka prchala proti divadlu na jezerce a samozřejmě proti milionu chvilek pro demokracii, které přerušily své akce až do odvolání. Bojovníci za demokracii ale nejsou jediní, kteří jsou pod tlakem. Ve stejném stresu jsou totiž i čeští monarchisté. Zkrátka, dobře, virus si nevybírá. Na druhou stranu, jak již bylo řečeno, mnoho lidí se rozhodlo na celou věc vyzrát. Například v Artovém kyně v Brně snížili kapacitu na 99 lidí. A to nás přivádí k zásadní otázce, kterou by tahle epidemie mohla pomoci vyřešit. A to zda je přirozená schopnost Čechů všechno ochcávat spíše evoluční výhodou, která nám pomůže přežít v těžkých dobách, nebo neopak nevýhodou, která nás zaručeně vyhladí. Odpověď na tuhle otázku budeme znát už možná tak za 14 dní.